Veškeré zprávy, které jsme věnovali pohybu, by opět za uplynulý rok vydali na menší knihu. Ostatně naše město se může pochlubit desítkami sportovních klubů a také mnoha sportovišti, které na území našeho města máme. Avšak jejich stav by vydal na samostatnou kapitolu. V poslední čtvrtině loňského roku jsme do vysílání pravidelně zařazovali aktuální sportovní výsledky a tabulky kopřivnických domácích lig v hokeji, házené, fotbalu, florbalu a dalších sportů, které mají v Kopřivnici svou základnu. V následujících minutách si tak připomeneme nejzajímavější sportovní události a výkony roku 2012. Tradičně první velkou sportovní akcí v lednu je futsalový turnaj. Ve sportovní hale základní školy Emila Zátopka se v sobotu 7. ledna uskutečnil 11. ročník nazvaný Oputovní pohár Tatra a SK Kopřivnice. Zcela novou putovní trofej získal do svého držení kopřivnický tým Getafe. 9. ledna Tomáš Tomeček s kamionem Tatra obahájil prvenství v závodě Africa Race, který vedl po stopách původní dakarské soutěže. Český pilot vyhrál s náskokem více než 2 hodin na Portugalku Elizabeth Jacintovou. Olympiáda dětí a mládeže, co by celostátní měření sil pro sportovce do 16 let, se v minulém roce nastěhovala na severní Moravu. Kopřivnice měla na olympiádě dvojí zastoupení, a to velmi úspěšné. Nicole Zátopková, která nastoupila jako rychlobruslařka, získala zlatou medaili ve štafetě. Hokejista Ivo Dohnal z HC Kopřivnice v sestavě Moravskoslezského kraje vybojoval zlato. Ski klub Kopřivnice ve spolupráci se správou sportovišť a městem Kopřivnice uspořádali pro širokou veřejnost v sobotu 4. února závody v obřím slalomu. V novodobé tradici se 4. ročníku ski pohárku i přes velmi mrazivé počasí zúčastnilo 30 dětí v několika kategoriích a 23 juniorů a dospělých. Závod ledové ploché dráhy se podařilo zorganizovat po 15-leté přestávce. Tento velice specifický sport, který na 100% závisí na klimatických podmínkách, se podařilo kopřivnickému autoklubu ploché dráhy připravit v neděli 19. února na Větřkovické přehradě. V historii autoklubu se ledová plochá dráha jela 3x. Poprvé v roce 1993, pak se povedly 2denní závody v únoru 1997 a následovala 15-letá přestávka. Přehrada ve Větřkovicích u Kopřivnice je na Moravě jediná, kde se tyto závody dají jezdit. Je největší a nejhlubší, její promrznutí proto trvá déle. Přestože pršelo, dorazilo na přehradu 3000 lidí. Po celý víkend od 25. do 26. února zimní stadion v Kopřivnici patřil krasobruslařské omladině. Velká cena města Kopřivnice, po léta známá jako Tatrovácká brusle, byla posledním nominačním závodem před mistrovstvím České republiky mládeže. Závod absolvovalo 135 závodníků od 6 do 15 let z celé republiky. Nestává se často, aby na kopřivnickém zimním stadionu zněla italština a němčina. Nešlo ovšem o žádný velký mezinárodní turnaj, ale v podstatě malé setkání amatérských hokejistů na úrovni městské ligy. Po předloňských zkušenostech minulý rok již podruhé si do Kopřivnice přijeli přátelský turnaj zahrát hráči z Bolzána. V sobotu 24. března na sportovní střelnici se po 4 kolech uzavřela základní část kopřivnické střelecké ligy. Loni s přehledem a dle očekávání vyhrál domácí Marek Meca. Celkem se v ligové statistice objevilo 110 závodníků ze všech koutů severní a jižní Moravy. Průběžné pořadí bylo vyrovnané. Domácí Meca si svůj náskok udržel a ligu celkově vyhrál. Překvapením jsou 3 naši noví junioři, Domitra, Kořenek a Klečka, kteří se prostříleli do první desítky. K vítězství dosáhla i Šárka Jančaříková, která končí své působení v dresu Kopřivnice a přechází do Ostravy. A ve stejný den byla zakončena i domácí hokejová liga. V loni se do městské soutěže zapojilo 25 týmů ve 3 výkonnostních třídách. Ze zlatých medailí se v sobotu radovali hráči HC SDH Petřvalk, HC Palkovice a Predátoři z Kopřivnice. Pátek 30. března slavil kopřivnický hokej 80. V rámci slavnostního programu se na zimním stadionu utkali staré gardy. Proti místnímu celku nastoupil HC Vítkovice Steel. Ještě před prvním hvizdem byli oceněni zasloužilí členové klubu. Výsledek utkání 6-7 ve prospěch Vítkovic nakonec nebyl příliš důležitý. Utkání bylo plné pohledných akcí a spousta gólů na obou stranách se divákům líbila. Poznat se, potkat se, inspirovat se a bavit se.
To byla stejně jako v předchozím roce hlavní myšlenka 7. Copper Jamu, tedy setkání parkouristů. Kopřivnický jam nabízí prostor jak začátečníkům, tak pokročilým. Spodní věkovou hranicí je 12 let. Začátečníci se snaží naučit se této disciplíně za pomoci zkušenějších. Díky sociálním sítím se povědomí o kopřivnické akci dostalo daleko za hranice České republiky a přijíždí stále více zájemců o tréninky. První Zumba Party se konala v sobotu 14. dubna v hale základní školy Emila Zátopka a přilákala mnoho žen, kterým tato rychle rozvíjející se cvičební technika přirostla k srdci. O první velkou akci se postarala organizátorka Petra Houšťavová a spolu s ní účastnice akce rozhýbalo dalších 5 cvičitelek. Kopřivnická laťka soutěž ve skoku do výšky v loni zcela zastínila a překonala předchozích 21 let. Zásadní změna, tedy přesun termínu ze soboty na úterý, sebou přinesla obrovský zájem škol. Zatímco průměrná účast bývala zhruba 60 dětí, tentokrát nestačily startovní listiny. Přihlásilo se jich 197. Navíc opět dorazil reprezentant České republiky ve skoku do výšky Jaroslav Bába. V loni ukázal, jak umí elegantně překonat 210 cm. V sobotu 21. dubna se tělocvičny zimního stadionu v Kopřivnici zaplnily stovkou gymnastek. Dosud nevídaný počet závodnic se zapsal do startovní listiny dvojboje brnkačka. Vzhledem k nedostatku financí byl v loni zrušen velikonoční závod a brnkačka jako závod Prosná a Bradla tak byla přesunuta na duben. Pořadatelé z našeho klubu měli skutečně plné ruce práce. Nepočítali s tím, že změna termínu přiláká tolik zájemců. Disc golf je nová outdoorová aktivita vhodná pro každého. Pravidla hry jsou podobná jako u golfu, jen místo míčků máte disky frisbee a místo jamek koše. Na 1. máje připravil Dům dětí první zkušební disc golfový turnaj v Kopřivnici. Hráč se snaží diskem trefit do koše. Čím méně hodů, tím lepší skóre. Česká obec Sokolská v roce 2012 slavila 150. výročí založení Sokola. Nejdůležitější z akcí, které se při této příležitosti konaly, byl 15. všesokolský sled. Ten byl již 4. sletem od obnovy Sokola v roce 1990. V Kopřivnici tuto jubilejní akci absolvovalo 20 žen. Sled zahájil 1. července průvod cvičenců Prahou na stadionu SK Slávě ve Vršovicích a vyvrcholil 6. července přehlídkou 12 skladeb. Čtvrtý ročník ženského florbalového turnaje hostila v sobotu 12. května hala Sou v Kopřivnici. Celkem 6 družstev svedlo boj o medailové pozice. Letošní Vikings Cup Femel ovládly juniorky z FBS Olomouc. Kopřivnické hráčky se umístily na 4. místě. V sobotu 19. května se centrum před kulturním domem změnilo ve sportovní areál, kde se sešli účastníci sportovních her pro zdravotně postižené. Netradiční disciplíny si mohli také vyzkoušet všichni lidé, kteří se jen tak přišli podívat a podpořit závodníky. V pátek 18. května byla ukončena závodní sezóna šachistů. Poslední partie byly odehrány v Domu dětí a mládeže na Velké ceně v šachu. Turnaj pro děti překvapil rekordní účastí. 59 hráčů překonalo rekord z roku 2005. Rok 2011 byl pro klub obzvlášť významný. Uplynulo 80 let od jeho založení. Klub Malé Kopané oslavil minulý rok čtvrtstoletí existence. Tím nejlepším dárkem, který potěšil všechny členy, bylo nové hřiště. Z neutěšeného zázemí v areálu hřiště Házené se Malá Kopaná kompletně přesunula do prostor základní školy doktorky Milady Horákové. Hřiště s umělým povrchem dokázalo přilákat nové hráče. Klub čítal 190 členů, z toho 21 mladších 21 let a přihlásili se další týmy z okolí. 14. dubna 2012 byl zahájen 25. ročník Malé Kopané jako okresní přebor Malé Kopané. Motocyklový podnik Copper Enduro Extreme obsadil v sobotu 26. května plochodrážní ovál letního stadionu. Dráha byla pro terénní soutěžní stroje doplněna o nejrůznější překážky, klády, pneumatiky a branky. Letošní Extreme se jel v Kopřivnici již podruhé, zatímco na poprvé se závodníci vrodili bahnem, při druhém ročníku se dráha halila do oblak prachu. Součástí závodu byly jízdy kategorie hobby, které byly určeny malým motocyklům nejrůznějších typů a značek. Vyhrál Jakub Křístek z Lubiny.
Majitelé JAV a ČZTEK z Lubiny se domluvili a zorganizovali po Enduro motosraz JAV a ČZTEK. Program byl rozdělen do dvou částí. Nejdříve se účastníci vydali na výšku směrem na Mniší, Hukovaldy, Frenštát a zpět do Kopřivnice. Tu absolvoval téměř 60 strojů. Po projížďce následovaly testy dovedností a různé hry. Po 4 letech se soutěž amatérských tanečních skupin a kolektivů, známá jako Kopřivnické Mecheche, přestěhovala do haly při středním odborném učilišti. Pořadatelé tak mohli nabídnout více než 350 soutěžícím lepší zázemí a tréninkový prostor. Začátek léta byl plný různých soutěží a akcí. Kluci v kopřivnickém skateparku nenechali nic volnému průběhu a hned skoro prázdnice sešli na hřišti, aby předvedli, co se za poslední rok naučili. Úlohu pořadatele na sebe vzala produkční skupina Stagebox a především Jan Pavliska, který se postaral o hladký průběh závodu. 30. června se tu akce Skate is Shake zapsala jako první ročník kopřivnických skate závodů. Jakub Tyl získal hlavní cenu a největší potles diváků za best trick. Minigolfové hřiště o prvním prázdninovém víkendu přivítalo první ligu na turnaj Open Kopřivnice. Dráhy byly rozpáleny do běla, chladit se museli jak míčky, tak samotní závodníci, ale trápení v horku přineslo své ovoce. Po dlouhých letech se kopřivnický minigolfový klub znovu probojoval do první ligy, tedy mezi moravskou elitu. Do klubu se po hostování Příboře vrací Lumír Rieger a Vlasta Pargáčová. Pilot Czech Ford National Teamu Martin Prokop testoval svoji Fiestu na poligonu v Kopřivnici. Pro něj to byla příprava na další dějství světového šampionátu rally, které se odehrálo první srpnový víkend ve Finsku. Tatrováckou zkušební dráhu si Prokop vybral náhodou, ale byl velice spokojen. Kluci, kteří propagují workout, tedy cvičení s vahou vlastního těla, založili skupinu Seberevolty Workout Kopřivnice. Mladí v ní hledají parťáky se stejným cílem – nekouřit, nepít alkohol, nebrat drogy a steroidy, dělat něco pro své tělo a vzájemně se v tom podporovat. Kopřivnická skupina využívá především venkovní posilovnu ve skautské základně. Mezinárodní turnaj v házené mužů 51. ročník přinesl zásadní změnu, když po 50 letech z názvu turnaje vypustili označení sponzora. Zahraniční házenou reprezentovalo družstvo Šala. Tradiční turnajovou čtveřici doplnila 3 extraligová družstva – Frýdek Místek, Cement Hranice a Kopřivnice. A zlato zůstalo doma. I přes nesporný úspěch v podobě tohoto vítězství čeká naše družstvo nelehká sezóna spojená se změnami hráčského kádru i na trenerském postu. Odešli opory týmu Rachač, Hanzelka, Aspridis a Frančík. Klub musel investovat do nových hráčů. Posilou kopřivnického kádru jsou Hojník a Měchýř a kopřivnický dorost. Hlavním trenérem se stal Ivo Vávra a na pozici asistenta pracuje Daniel Prepsl. Největší sportovní událostí loňského září byl 10. ročník běžeckého memoriálu s názvem Běh rodním krajem Emila Zátopka. Na trať polomaratonu se postavil v sobotu 15. září rekordní počet atletů. Na jubilejním ročníku padl i traťový rekord. Na trať se vydalo 225 běžců a favorizovaný Keňan Elisha Kiprovič Save vytvořil nový traťový rekord v čase 1:10:27. V sobotu 15. září poměřili síly na exibičním utkání kopřivnický tým Predators a tým osobností HC Olymp Praha. Na tribunu zimního stadionu se našlo cestu téměř 500 lidí a mezi největší hvězdy patřili bývalý hokejový reprezentant Jiří Hrdina a herec Martin Dejdar. I když výsledek pro hráče nebyl až tak důležitý, naši hokejisté nic svým soupeřům jen tak zadarmo nedarovali a zápas skončil až po samostatných nájezdech pro HC Predators 10-9. Lukáš Hromádka postavil ve Velčovicích globus smrti, akrobatickou klec pro motorky. Oživil tak starou atrakci, která žila především v 70. letech 20. století. Vlastními silami opravil klec, která má v průměru 7 metrů. V pátek 22. září globus smrti přivítal první diváky, pro které byl připraven program z 8 čísel. Nejtěžším trikem na závěr sestavy bylo salto smrti. V
sobotu 22. září ráno odstartovaly na Masarykově náměstí v Kopřivnici dvě tradiční turistické akce. Pochod všech generací a šlápoty za historií a krásami Kopřivnice. Nápad trasy propojit a dojít do jednoho cíle se setkal s velkou odezvou. Společným cílem byla lyžařská chata pod Červeným kamenem, kde kromě doprovodného programu nakonec došlo i k hodnocení. Akce byla součástí projektu Kopřivnický rok aktivního stárnutí a mezigenerační spolupráce. Oddíl sálové cyklistiky při TJ Petřval na Moravě stále hledá nové talenty pro krasojízdu. Klub, který oslaví letos 50. a vychoval několik českých reprezentantů, má stále málo členů a hledá nové adepty, nejlépe děti od 6 do 9 let. Výcvik v tomto školním roce vede Kamil Bartůněk. Krasojízda na kole je estetická jízda na speciálním kole spojená s akrobacií. Zájemci o krasojízdu se mohou informovat v petřvalském klubu. Nový kurz zaměřený na problematiku ženské sebeobrany začal ve sportovní hale základní školy svaté Zdislavy. Kurz je komplexní, kromě sportovní přípravy v tělocvičení jeho součástí i psychologická prevence. Dívky a ženy se scházejí po dobu školního roku jednou týdně. Po jeho dokončení by každá absolventka měla zvládnout moment překvapení útočníkem či zlodějem. Zhruba 600 diváků a na 20 jezdců ve třech kategoriích. Tak vypadala premiéra americké ploché dráhy nazvaná Flat Track. Závod hostil místní areál letního stadionu v neděli 30. září. Na rychlém oválu se především prosazovali plochotrážníci Pavel Pučko a Vladimír Vyšváder. Flat Track se od klasické ploché dráhy výrazně liší. Především se jede na jiných motorkách. Združení Děti Fitness se již více než 14 let snaží budovat vztah ke sportu pro celý život a pro všechny bez rozdílu věku. A o tom, že akce má stovky příznivců, se přesvědčili všichni, co zavítali v neděli 11. listopadu do sportovní haly při základní škole Emila Zátopka. V semifinálovém kole se o postup do finále utkalo ve 13 kategoriích 330 soutěžících. Letošní lažská běžecká liga skončila v sobotu 17. listopadu posledním závodem během okolo koupaliště. Na trať o 4 okruzích a celkové délce 5 kilometrů se vydalo na 30 běžců. Jakub Ambros, který před závodem vedl v bodování letošní ligy, potvrdil roli favorita a vyhrál s časem 18 minut a 19 vteřin. Lažská běžecká liga celkem čítá 10 závodů. Již před posledním závodem měla zajištěné vítězství v kategorii Masters Jiří Zátopek a v ženách Kristina Čablová. První návštěva Mikuláše v Kopřivnici byla už třetím rokem spojena se sportováním. Mikuláš přijel v sobotu 1. prosince podpořit mladé běžce do parku Edvarda Beneše. Nejen zvědavost, ale touha zvítězit přilákala téměř 120 dětí, které změřily své síly v 7 věkových kategoriích. V loni slavila Česká asociace sportu pro všechny a spolu s ní i Kopřivnický klub 20 let svého trvání. Na 10. prosince klub připravil slavnostní akademii a kdo měl kdy co dočinění se cvičením pod hlavičkou ASPV, nesměl chybět. Akademie přivítala ve velké tělocvičně zimního stadionu několik desítek cvičenců, řady hostů, rodiče a také současné i bývalé členy. Mezi tradiční sportovní události patří velká cena města Kopřivnice v Krasobruslení. Závody Českého poháru a poháru ČKS uspořádá domácí figure skating klub v sobotu 8. a v neděli 9. prosince. Na domácím ledě se také představila většina kopřivnických krasobruslařů. Celý závod mohli příznivci sledovat opět online přenosu na internetových stránkách, které ve spolupráci s kabelovou televizí Kopřivnice připravil domácí klub. Závody Českého poháru jsou tou nejvyšší ligou a v republice jich v rámci roku organizováno jen 12 a jsou postupové. Kopřivnice do extraligy nasadila 11 soutěžících. Dvacátý první ročník Velké ceny Kopřivnice ve vzpírání se konal v hale zimního stadionu v sobotu 8. prosince. O nejvyšší umístění bojovali žáci ve věku 12 až 14 let, junioři do 17 let a junioři do 20 let. Medaile získali naši Čekaj, Boháč a Hrančík. Celkem závodilo 20 vzpěračů, z toho 5 se představilo v barvách Kopřivnického klubu.
Zimní mistrovství České republiky 14-letého žactva hostil od 8. do 9. prosince Kopřivnický krytý bazén. Zhruba 170 plavců ze 70 klubů z Česka absolvovalo v průběhu 2 dnů 32 disciplín. Kopřivnický klub reprezentovali 2 plavkyně. V Kopřivnici také padly 4 české rekordy.